všechno spadlo. Jednak na 6 hodin 100 metrů, takže 6 hodin spadne bohu. Takže aspoň tu zelenou večera 4. To nosím jako ten revizor. No, jsem jeho kapsy. To jsou kolečka ze spodu ještě. Jo, se spodek je čistý. No, tady bude to ještě lepší. Ale zvazané byly opušené, ale to bylo to ono. Ano. Vlajko.